čus. Takže tohle je moje první video. Myslela jsem si, že to budu mít jako informačku, jakože no, o co bude, jako o co budu natáčet. Tak jako jo, budu natáčet různý vylepšování a dekorace. Takže teďka tohle první video jsem myslela, že nic vyrábět nebudu, ale nakonec jsem si rozhodla, že na úplně první video budu něco dělat fakt něco obyčejnějšího. Takže rozhodla jsem se, že budu dělat jmenovku na sešit. Takže budete potřeba izolepu, nějaký ten sešitek, já mám tenhle, to nemám tu, abyste to mohli napsat. Kousek tohle, to je takový papír, ale tak můžete mít taky ten papír, jo. Tušku, nůžky a nějaký pastelky, jo, já mám takový. Takže, co první uděláte? Vezmete si ten papír, jo, a ustřihnete. Asi logiky, že? Já budu soustřihovat, dobrá. Tlustý. Tak. Trošku křivý. Tak, potom si za ten papír třeba nějak vybarvíte, jo. Tak třeba já jsem dělala, to jsem tady někde měla původní. Tutaj jedna. Já si třeba udělám, jo. Tak třeba takhle si to třeba vybarvím, jo. Tak, třeba jenom takhle, jo. Nebo do toho si ještě třeba přimíchám třeba fialovou. Aby to bylo trochu zajímavý, tak si do toho přimíchám fialovou. Jo. A pak ještě si do toho přimíchám třeba zelenou. No, takhle, no. Já to mám teď obyčejně, protože spěchám, ještě něco mám. Si přimíchám ještě žlutou. Tak. Je to. A teď si do toho napíšu svoje jméno. Jo, tuška, jakákoliv, třeba fixa. Většinou spíš fixou. Spíš, no, to je lepší. Tak se dáme nějakou fixu, já si třeba modrou, jestli bude psát. Jo, a napíšete jméno. Čus. To je pro mě? Díky. Ano, to moje. Brácha. To je tvoje? Jo. Tak, a teď? Pardon. Máte izolepu. Fakt nedívte se, já na první video jsem to chtěla fakt to nejjednodušší. Zabere to moc místa. Teda moc času, tyhle to plácám. Odlepíte nějak tak, aby to tam... Trošku větší kus. Tak ale... Strašně išlo. I když se napíše. Promiňte, trošku jsem si do toho zamotala. Tak, postřílí to mám. Doufám, že jsem to dobře odhadla. Do prdele. To jsem neřekla. Tak já udělám si trošku luxusnic, ale to už jsem to. Na první video jsem nechtěla. No a samozřejmě ta izolepa, aby byla průhledná, jo. Aby to nebylo moc vidět, třeba přilepený, jo.
A je to hotový. Tak doufám, že se vám první video líbilo. Já tady všechno uklidím a asi prostě mě hrozně baví točit videa, takže budu mít asi hodně videí. Tak jo, mějte se, čus.